Takže pánové, máme svědka na to, že jste tu kytaru ukradli. Prosím. Že máme svědka na to, že jste tu kytaru ukradli. Takže bude na místo teďkon přivolená policie České republiky. Takže teďkon zatím si vaše doklady necháme a čekáme na tu policii. Dobro 20. Přijeli jsme zloděj, který ukradl ležícímu kytaru, tak by jsme potřebovali na místo PČRku. Prosím tě, kolegyně, když taky tady na zastávce u nás naproti toho ležícího muže, který mu něco snad sebrali, no, kytaru nebo co. Jsme tady u kolegyně, snažíme se ho probudit a vypadá to, že budeme potřebovat Astru, je úplně mrtvej. Klady! Ještě druhou. Jo, díky, prosím tě, byly přiloženy pouta, jo, začal být agresivní. Já rozumím. Dobrou 20, večer na místě. Nahoře máme opilýho, úplně gumovýho, měl nějaký batoh a kytaru. A naše kolegyně, co šla do práce, viděla tyhle dva, jak mu sebrali kytaru. Volala na ně, počkejte, stůjte, to je jeho kytara, a oni se sebrali, šli pryč. My jsme je viděli, chytili jsme je, oni se nám přiznali, že mu tu kytaru vzali, ale nahoře ještě ten opilej, který byl okradený z kolegyní čeka. Pojďte s náma. Pojďte s náma. Paní, promiňte. Jaký promiňte? Promiňte, to je nemohli, paní. Vy Dobrou 20, Astra na místě. Přijďte se jim utí pout.